to budeme hrát na věky. Anomálie 11. Jakoby nepokračujte do dalšího vozu, dokud anomálie v tomhle voze nezmizí. To už je jako free roam mode prostě. Ne, že jich můžeš 10 odhalit. Devět, furt 9. Tam taky nemusí být vždycky. To je divný, kámo. Obrazy se mění jen v odraze. To byla strašná halus, ale... Nebudu si furt sedat, vy kokoti. Fuck! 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 No to je v piči, vám je zabije. Ty jsi nesednul, ty pičo hoši, až budu v nějakým fakt životním průseru, že mě někdo bude chtít rozbít držku třeba ve městě, jak si sednu. A říkám vám, že ten týpek bude tak fucking confused, že mě ani nezbije a bude radši pryč. Věřím, že tady ta vaše taktika, vole, funguje, víš co? Ty kaká! Aha, já mám počkat, až to zmizí. Sedni si. Konečně to můžu říct. A kam ty píčo? Mám tady hledat místo mezi NPCčkama. Musíš si sednout, máš tam místo. Proč mi to nutíte dělat, chat? Já tady nechci chodit, tady žádný místo není. Není. Kurva, že tady žádný místo, jdete do píči. Tady žádný místo není, vy dementi. Tohle je Twitch chat, když kouká na Fetyho. Sedni mu na klín. Já nevím, co mám dělat. Na něho. Uni! Já tady s nima nechci bejt. Nemůžu dál. Oni se zvednou, jestli se zvednou, tak je zbiju. Možná mám najít nějakýho divného. Nějakej se hýbe, podle mě. Vidíš podraze toho pána? A, fakt že jo. Teď si stoupnou, ty vymrdi. Měli jste pravdu. Konečně jsem si fakt měl sednout. Mění se obrazy v odraze, ale ty odrazy jsou úplně ne... What the fuck? Tady to vypadalo, jak kdyby to byl nějaký Joker v tom odraze, ne? Ty oči. Hele, tady bude nějaká. Dokud nezmizí. Tady bude nějaký oko někde, nebo nějaký slon do piče, nebo nějaký chobot, nebo něco v odraze, něco fakt divného. Musíme ji najít.
Předtím to byl obraz, teď to může být. Co je? Já jsem neviděl oči. Žeši, já jsem nic neviděl. Ona měla černý oči. Já jsem to neviděl. Něco se stalo. Cítil jsem loading. Jak kdyby mini. Hele. Týpek. Jebe mu. Máme problém. Někdo tady je jeblej. Oh shit. The fuck. Anomálie chat. Najdi, než nezmizí. Obrazy, už se to možná bude opakovat. Jo? Jenom by mě to asi nenapadlo, ty vole. Omluv se nám. Sorry, jsem myslel, že jsem si měl sednout. Se má kurva do hajzlu vyznat, vole, v těch vašich instrukcích do píči. Někdy si mám sednout, vole. Někdy mám běžet, kurva. Se nedím těm psům zmateným, vole. Sedni, hodnej, štěkni, ne, neštěkej, hodnej, vole. Se nedím, že jsou ty psy zmatení. Taky běž, lehni, sedni, Karle, vole, tamhle, plakát, pičo, vole. Zhubni. Fuck. Není co mám dělat, chlapci. Nikdo mi neřek návod. Sedni. Jo, no. Pravda. Ty vole. Myslím, že by si smel sednout, jinak Gunzemanut. Jak k tyči? Proč bych měl jít k tyči do piči? Vulpoukete, děkuju ti moc. Ukaž. Dobrý, to prostě jenom zčervenalo. Ono to může začít i tady, až v půlce vlaku, víš co? Klidně. Já to vidím. Jsou kroky. 8, 9, 4. Jsou podle mě kroky. Co jiného by to bylo? Co to je jako tohle? Co to je za znak, pičo? Dveře. To jsou dveře. 8krát. Jenomže teď jako 8 kroků ke dveřím? Nebo 3, nebo 9krát zabrat za... Osm, devět, čtyři. Počkej, to by se dalo vypočítat, ne, nedalo. Držubu. 8, 9, 4. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Zde jsou to kroky, třeba jo? Nebo dveře? 8krát, jo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Raz, dva, tři, čtyři. Ha, ha, ha! Myslím, že jsou to kroky. Měli jste pravdu. Fuck! A je to tady, ta pizda. Co mám dělat? Sedni si. Oběhnou, když je světlo. To je úplná píčovina. Šetma utíkej.
hovno! Pust mě do píče! Až taky vstup, ty uchyle! Teď se objevíš na tom nádraží, ne? Exit 8. Ne. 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 Prequel, jasný no. Hustý, vole. Jasný no. Hodně hustý. Hodně dobrý.